písmenková motorka výjíždí už ze dvorka. Děti, když jdou do školy, vyhlíží v okolí. Všude slyšet jsou hlásky, že prý veze jsou hlásky. Nejdřív tvrdé, potom měkké a nakonec obojetné. Nezůstaňme stranou stát, pojďme si je zaspívat. První tvrdé, hikikiriditiny, vždycky tvrdé íčko chtějí, hikikiriditiny, slova potom tvrdě znějí. A teď měkké, žišičiřiditiny, C a J k ním přidáme, žišičiřiditiny, měkké I fakt píšeme. A nakonec obojetné, BFLMPSVZ, ty pravidla svoje mají, BFLMPSVZ, s Y a I si hrají. Aha! BFLMPSVZ, neveze se řídí sám, pejsek Barik na motorce, je písmenek kapitán.